Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Vina Krause? Jo, ne, jo, ne, jo, ne, jo. Máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? Tak asi jako, no tak doufám, že se mě bude ptát na desku. Na Pepu, asi možná na děcka, no a předpokládám, že tam padne něco o tři v jednom. Nějaká otázka. Kdybyste si role vyměnili s panem Krausem, na co vy byste se zeptala jeho? Jestli je něco, co vás na něm zajímá? Tak já panu Krausovi strašně závidím jeho ženu Ivanku Chýlkovou, takže já bych se ho asi zeptala, jestli by mě nepočilo spát na jeden večer třeba. Na kafe třeba, nebo na víno. Jak se cítíte teďka před natáčením? Máte trému? Ne, zatím jsem v pohodě, já myslím, že ta tréma přijde těsně předtím, než si mě zavolá pan Kraus. Já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuji. Děkuji za odpovědi. Děkuji.